Jako ten Libor Závodej v jedné věci pravdu samozřejmě má, ono už to říká Foucault, že ty univerzity, míněno sociální humanitní vědy, udávají ideologii, jsou mozkem společnosti a pak hlásnou troubou, mluvčím, těchto univerzit jsou média. Ale tady se stala zajímavá věc, že teda ty americký univerzitní kampusy šíří ekofeminismus. Prostě ekofašismus a LGBT plus sračky. A ty mladí lidi, to mají nejenom to americké studentstvo z univerzit, ale i ty sociální sítě to už rozšířily mezi ty nejmladší zoomry, pro které prostě to klima a gender a me too je to nejpodstatnější. Změny klimatu a gender. A přehání to asi tak, jak svazáci v 50. letech. Prostě extrémně to zveličují, soustředují se na tyhle v podstatě marginální věci. Samozřejmě klima je podstatnější, ale my nemáme teď jak to moc ovlivnit. Evropa tím New Green Dealem si jenom podkopává opravdu konkurenceschopnost a bohatství. A stejně nic nezmění. A jestli za 5 let nebo za 15 max přijde umělá inteligence, tak ona to vyřeší mnohem efektivněji a lépe než my. Jako jo. Protože ty naše strategie jsou dost jako pokulhávající a dost neefektivní. Jako byly strategie zelených vždycky. Vždycky. No a mladí, vy mladí zoomři jste strašní jako egomagoři. Ekomagoři, pardon. Eko a gendermagoři. Já když jsem učil na DAMU a říkal jsem, tam jsme se nějak bavili o tom genderu a tak říkám, že mi přijde smutný, že my, když jsme řešili na filozofii, kdo jsem já, řešil jsem teda svoji identitu a podstatu, tak jsem se nezastavoval na tom, jestli jsem černý nebo černoch nebo běloch a jestli jsem gay, nebo jsem agender, nebo jsem unlabeled, nebo gender fluid, nebo jsem bisexuál, nebo jsem transgender persona a tyhle ty pičoviny. Znamená, nezastavoval jsem se na své v podstatě pohlavní identitě a sexuální identitě. Ale šlo mi o něco jako hlubšího, řekněme. Respektive ta pohlavní identita, jestli jsem muž, žena a hetero nebo homo, je jako drobek, drobnost z té mojí celé jako komplexní osobnosti a identity. Jo. Že nejde primárně o to, jestli jsem chlap, nebo jestli jsem na chlapečky, nebo na holčičky, nebo to není to nejpodstatnější. Jo. Ale pro tu dnešní generaci to nejpodstatnější je, jakoby se prostě, kdyby ujela, kdyby se přehnaně upěla nebo přehnaně zaměřila na tuhle tu pičovinku a neřeší jako podstatnější věci. No. Plus je tam ten to extrémní puritánství, ten neopuritanismus, jak tomu říká Václav Cílek, který má tu myšlenku, že tím, že to přichází z Ameriky, tak v Americe je rozsáhlá tradice jako puritanismu, který do Ameriky nejdříve přišel samozřejmě z Anglie, jako ty protestanti, ta nejvíc jako puritánská část se jmenují puritáni. A purus, purifikace je jako čistý, čistota, očista, očištění, kdy je tam ta snaha být jako úplně čistý, jak Mirek Dušín, jak papež František, bílej, bělostnej, jak Ježíš Nazareta, Ježíš Kristus a panenka Maria, nevinná a neposkorněná, neposkorněně početá a tak dále. Zcela bez hříchu, úplná pana, extra virgin, jak ten olivový olej, co tady mám, extra panenský. A je tam to mravokářství a ta moralizace, jo, to moralizování těch druhých, to napomínání. Ty zoomři se napomínají mezi sebou, že nejsou dost korektní, že tam si dělají srandu z černocha nebo z geje. Nebo že pláceli holku přes prdel, tak je to vlastně znásilnění a měl by jí sednout se ke to vězení na 5 let a zničit mu celý život. Takže opravdu to mravokářství a to moralizování, to napomínání, jakýsi mocenský gesto a jakýsi je to vlastně buzerace. Je to forma agresivity, kdy já a hádavosti, kdy já jako přijdu a napomínám a sekíruju. To, takhle se mezi sebou vlastně sekírovali starý puritánky v 19. století ve viktoriánské Anglii. A je to taky maloměšťácká etika, ta káká, že jo, ta
konvenčně konzervativní, konvenčně konformistická káka. No a i mladí, to je něco extrémního, jo, protože vždycky to bylo tak, že starší učitelé, rodiče napomínali a umravňovali ty děti a mladiství, teenagery. Tak je to přesně naopak, jo. Že ti teenagery a děti už umravňujou nás, učitele a rodiče. A jsou jako víc radikální než my, jo. Takže když se učí ten ekofeminismus, tak oni jsou ještě ekofeminističtější než ti jejich učitelé. A chtějí ještě drastičtější ekofeminismus, jo. Třeba odmítají blackface, že blackface je něco úplně špatně, jo. Jak jsem byl na tom damu, tak jsem se s tím setkal, že prostě je nepřípustné, jako blackface. To je prostě to, že když nemáte černocha, nebo máte herce bílýho, chcete, aby hrál černocha, tak ho prostě natřete, že jo, nutelou nebo nějakou barvou, aby vypadal černý, že jo. Tak teď se to bere jako rasismus, což je úplná pičovina. To, že říkal Jeňa Šimice, že se to vyvinulo nějak v Americe, takže že herečky se štítily černochů, tak je museli hrát běloši, jenom se natřeli hnědou. To je jedno, jak to vzniklo. A hlavně to vzniklo víckrát. To vzniklo i tady v Čechách, ten blackface. Třeba Tři králové, že jo? Taky se natře ten černý, ten třetí, co stojí vzadu. Jo? Vystrkuješ na nás bradu. Co ty černý, co stojíš vzadu a vystrkuješ na nás bradu. A já černý vystrkuju a nový rok vám vinčuju, že jo? A já černý vystrkuju. A já černý vystrkuju. A já černej vystrkuju, a nový rok vám vinšuju, a my taky vystrkujem, a my taky vystrkujem, a nový rok vám vinšujem. Jo? Takže je to fascinující, to jak ta mladá generace je extrémně jako zideologizovaná, zmagořená. Nechápu, jo. Nechápu. Ale zase tady jsou případy, víme svazáci v 50. letech, taky byli nejradikálnější ty mladí. Víme velká čínská kulturní revoluce za Mao Tse-tunga, taky nejvíc byli svinský a radikální ty mladí studenti Číňani, kteří zabíjeli, vraždili svoje učitele na univerzitách a na základkách a na středních a udávali svoje rodiče. Ty šli potom taky hned na popravu. Takže v těch mladých je ta radikalita. Že? Tady ta bláznivá Greta Thunbergová, že jo, Fridays for Future. Ty mladí, tam ta jejich hypermoralizátorství, kdy je taková generační, jako, generační obviňování, že obviňují jakoby nás, boomery, že oni přišli do zkaženého světa, že tam žijou v luxusu a čerpají z toho našeho know-how, z toho našeho drancování planety taky čerpají hodně, že jo. Žijou v komfortním životě, ona si v tom svým Švédsku a tak. No a opravdu bavit se se zoomrama, to je v ohubu, jo, protože tam hned hrozí, že vás začnou moralizovat a kárat, jak fakt takový ti puritánští a hypercnostní rychlí šípy. Do toho všichni mají duševní nemoci, do toho všichni se řežou, sebepoškozování, do toho všichni deprese. A do toho všichni berou drogy, jo, různý prášky a ritalin a ketamin, že jo, a takový ty nový, moderní, experimentální různý pilulky, disociativní, disociativa, nějaký na uklidnění, na úzkosti, na deprese a tak dál a tak dál. Do toho se rozšiřuje ta mnohačetná porucha osobnosti, do toho prostě všechno možný prostě, no. Jsou porouchaní. A často mají, jakože jsou transgender a to. Často je to móda, jo. Nějaký fakt jsou transky, nějaký lidi fakt. Je to nemoc, že jo, že máte mozek třeba mužský a tělo máte ženský, nebo naopak. Že máte mozek ženský a tělo mužský a chcete to sladit. V tom smyslu často, že on to mluvil ten Ramachandran, ten americký neurovědec indického původu, že máme nějaké body maps v mozku a třeba ty naše body maps odpovídají jako opačnému pohlaví, jo? Že tam máte body maps penisu a přitom tam máte kundu, nebo máte body maps kundy a máte tam šuráka, jo? Takže pak to chce samozřejmě pak to chce změnit, no.
Ale jinak je to móda hodně, že oni, ty mladí se jako takzvaně hledají, blbnou, experimentují, zkouší, pokus, omyl, tak si řeknou, že jsou klukem, pak, že jsou holkou, pak, že jsou ono, pak, že jsou my, vy, oni, dem, den, pak, že nejsou ničím. A chtějí být originální, vlastně to mají jako jakousi fakt identitu hlavní, je ta sexuální identita, jo? Že vlastně hrajou si vlastně, no. Hrajou si. Pak do sebe nahážou hormony a můžou mít problémy, že jo? Hormony toho opačného pohlaví a můžou mít problémy, no. A pak to tělo můžou mít porouchaný a už jim to nikdo nespraví, jo? Když do sebe nahážou ty hormony v 15, nebo nedej bože ve 12, tak pak můžou mít celoživotně jako vlastně skriplený tělo hodně, no. Je to hodně móda. Ono to přichází jak virus přes ty sociální sítě, přes ten TikTok a přes Snapchat a přes Reelsy na Instagramu a přes ty četovací nějaký skupiny třeba i. A přichází to jako takový virus, jako už se to nápodobou, no, oni to nachytají z těch sociálních sítí. A ty sociální sítě evidentně prostě mají problémový na ně dopad, že vedou k roztříštění jejich pozornosti, k ADHD, k tomu, že se nedokážou soustředit na delší text, protože potřebují mít neustálý přísun dopaminu. To znamená ty lajky a zpětnou vazbu, zprávy, co tu píše na chatu, tam, kdo furt se kontroluje, že jo, oznámení, notifikace, nebo i já kontroluji, já tady mám notifikace vyplý, ale furt kontroluji, jak blbec, jestli píše někdo na directu na Instagramu, jestli nějaký boomer píše na WhatsAppu, jestli někdo píše na mesu, na Messengeru, jestli někdo nevolal, nebo nepsal SMSku, a jestli nepsal mail, že jo. A jestli nemám nějaký ty zvonečky nebo srdíčka na Instagramu a zvonečky na Facebooku. Nějaký komentáře, nebo kolik je tam lajků pod tím postem, pod tím příspěvkem, nebo kolik lidí vidělo moje storyčko, můj příběh, Instastory a tak dále. To znamená, i já jsem toho obětí, takový otrok dopaminu, takového rychlého uspokojení, které je ale prázdné a velmi krátkodobé, a pak člověk vlastně vede nenaplněný život a tak od ničeho k ničemu, je to takové jako k ničemu, že jo. Nemá to jako nějakou dlouhodobost, nějaký program takový stabilnější, to nemá v sobě, že? Je to taková ptákovina. Je to pak strašně unavující. A když jsem teď hodnotil ty svegy jako nějaký hodnotitel svegu, svegmaster, mistr svegu, že to pak strašně unavovalo, nebo komunikovat s těma zoomrama, to je úplně vohovně. Oni nejsou schopni se sejít, oni by si jenom furt psali, což je extrémně obtěžující, otravný. No. A jsou moralizátorský, do toho jsou zmatený, fakt jsou sněhový vločky, hned ublížený, ukřivděný, zranitelný, citlivý, přecitivělý, hypersenzitivní, všechno vnímají jako mikroagresy, sami jsou vlastně agresivní, sami hned se ozvou a hned začnou soudit a hodnotit a odsuzovat a moralizovat a kárat, případně lynčovat a až k honu na čarodějnice a kampaně. Jo, oni mají v sobě jakoby fakt tu kampaň hashtag MeToo, ten feminismus, který je v podstatě zaměřený proti mužům. Jo. Feminismus je vlastně proti mužství jako takovému, proti biologickému muži a tedy i proti biologickému sexu, který je obvyklý, takový ten dominantní muž a řekněme submisivní žena. Muž, který kontroluje tu sexuální aktivitu a vniká do té ženy a té ženě se to líbí a ráda se mu podřídí, ráda se mu poddá. Oni jsou proti tomu mužství a říkají tomu toxická maskulinita a říkají, že muži jsou sexuální predátoři a tyhle ty pičoviny. Démonizují muže, dělají z něho jenom sexuální zvíře, které je agresivní. A opravdu je to duch doby, je to zeitgeist. A jsou to vlastně marginální kraviny, protože podstatná je ta umělá inteligence, která za chvilku přijde. Samozřejmě změny klimatu tady jsou, jo, a opravdu to bude způsobovat klimatické migranty, přílivy prostě Arabáčů a Černochů a ze severní Afriky a Blízkého východu, kde prostě budou větší sucha a neúrody a extrémnější meteorologické jevy, které už jsou do určité míry i u nás. Třeba některý, jakože tady je teplej, že jo, a jsou tady suchý roky hodně. A jako ano, je to tak. Ale není to prostě klima apokalypsa, není to o tom, že ten svět se teď zhroutí. Díky tomu, že za chvilku přijde umělá inteligence, tak ona to vyřeší. Jo. To je ten technooptimismus, to je ten technokratický přístup,
který je teď naprosto na místě, když vidíme, jak ta umělá inteligence extrémně se zesiluje. Zatímco ty kroky Evropské unie v téhle oblasti jsou úplně mimo. Jo, úplně mimo. A to prostě jenom Evropská unie sama sobě prostě podřezává krk. Dělá kraviny, úplný kraviny. Ten Green New Deal, nebo New Green Deal, ten nový zelený úděl, který má podle mě spíš parodicky navazovat na skutečný New Deal, nový úděl Roosevelta, který mu pomohl formulovat John Dewey, v podstatě sociální demokrat nebo socialista, americký pragmatik, pragmatistický filozof. To ty tři hlavní pragmatici, jako pragmatičtí filozofové. Charles Sanders Peirce, to byl logik taky. Pak William James, což byl hodně i taky psycholog. Potom John Dewey, což byl právě taky sociální reformátor. Jo. No a takhle viděno, my vidíme, že ty mladí jsou jako děti, až jsou to labilní děti. No. A myslí si, že mají oni pravdu v tom pohledu na všechno. A ve všem vidí násilí a sami jsou násilní. Jo? Často ta kampaň mýtů je tak násilná, že opravdu přinese, jak prostě, když bylo ten hon na čarodějnice a kladivo na čarodějnice, tak přinese víc násilí, než proti kterému nás chce ochránit. Jo? Mýtů vlastně chce ochránit oběti. Že? Jenomže často udělá oběti z těch domnělých pachatelů, který ano, třeba něco udělali, ale nebylo to tak závažný, než nešlo o prostě znásilnění, které by se rovnalo vraždě. A oni jdou do tepláku, jdou fakt sedět na roky až desítky let. A je to zajímavý, protože jsem to říkal včera Jeňovi, jo, Jeňo, kdyby ty jsi mě před 5 lety zmlátil totálně, ale totálně, do krve a do modřina, já bych tě až za 5 let šel udat, tak se mi Poldové vysmějou, že to je slovo proti slovu. Ale kdyby jsi mě znásilnil a já tě šel udat za 5, za 10, za 15 let, tak oni řeknou, super, vy jste oběť a Jeňa půjde se na 10 let. Jak to, že do prdele, tak se tomu věří. Tomu, že přijde nějaká prostě zhrzená milenka, ublížená, mstivá, pomstichtivá, přijde za 10 let si stěžovat na Boba Dylana, nebo za 50 let dokonce. A na Polanského a tak, a přijde si stěžovat a chudák Polanský, tyjo, to je takový drsný člověk, jednak ten Heisel Charles Manson, respektive jeho sekta mu zabila těhotnou manželku, nebo milenku, přítelkyně těhotnou, pak celý život on se musí potýkat tady s nějakýma obviněníma, jo. A do toho točí skvělý film, je prostě extrémně zajímavý, dobrý člověk, no, Roman Polanský. Extrémně silnej, tyjo. To musí být extrémní tlak, jo, musí asi zvyklat za ty roky, ale jak ten puritanismus sílí a ta kampaň mýtů sílí, tak to má stále horší, jo. Nebo Johnny Depp, jo, jak měl tu psychopatku, jak s ním měl ten psychopatický jako vztah, no. Se mu vystrala do postele a tak. Pak ho obvinila ze všeho. On to ukazuje nejstarší literární dochovaný epos o Gilgamešovi, který není jenom o tom, že hrdina hlavní Gilgameš ze Sumeru, že ze starověké Mezopotámie, jde hledat bylinu nesmrtelnosti a tím se ukazuje, že jsme zvířata naprogramovaní hlavně půdem sebezáchovy a chceme přežít a uvědomujeme si svou smrtelnost a chceme to změnit. Ale taky se tam jako červená niť vine tím eposem pomsta žárlivé, zhrzené bohyně. On ji odmítne, ten Gilgameš, nechce, aby byla jeho jedinou láskou, tak ona se mu celou dobu vlastně mstí a celou dobu mu háže klacky pod nohy. A to jsou přesně ženský. To chlap neudělá, jo? Chlap, když ho ženská nasere, tak prostě buď jí zničí život hned, nebo jí zabije, nebo jí zmlátí a dobrý. Ale ženská ta neudělá nic z toho, ta si počká, protože ví, že pomsta chutná nejlépe za studena, tedy až vystydne, a za pár let prostě, nebo za pár měsíců spíš, to je častější, se mu začne prostě systematicky mstít a týrat ho, kyberšikanovat a třeba stalkovat, nebo spíš nějakým způsobem ho poškozovat, nějak se ho snažit jako šejmovat, zostudit, nějak ho obvinuje prostě. A často ty obvinění z těch mýtů prostě je o tom, to jenom, že ta ženská vlastně ráda mu dala, ráda mu roztáhla nohy, ráda mu nastavila, protože si myslela, že je jeho jediná. A pak, když zjistila, že ne, tak se otočila o 180 stupňů a začala ho nenávidět a demonizovat a řekla, že to je vlastně znásilnění, až to nebylo dobrovolný tehdy.
Já si pamatuju, jak ten pitomej progresivistický Vogue týdeník Respekt, jak tam má takovou tu extrémní feministku Sylvie Lauder, samozřejmě, že ne Lauderovou, ale Lauder. Si vzpomenu na kafe jako Loger, ale ne Loger, ale Lauder. Tam publikoval vlastně rozhovor s nějakou starou bábou, kde bylo znásilnění je prostě znásilnění. A že to tam prostě, mě nejde o to, že nějaká stará zhrzená bába to tam kecá, kdáka, slepice stará, ale že týdeník Respekt to tam vyvýší jako fakt program dne a program doby, program století. Bylo to vlastně o tom, že ona obvinila po třeba 40 letech nějakého slavného francouzského spisovatele ze znásilnění. Přitom tam říká asi pravdivě, protože tam psala, ale vlastně, co to je za pičovinu pak, jo? Co se stalo? Problém byl jenom věk, že měla 14. Jinak říká, že ho zcela milovala, zcela chtěla sex, byla hnaná hormony, užívala si ten vztah, užívala si ten sex, ale jde vlastně o znásilnění, protože byla mladá. A teď po 40 letech to vytáhla a dokonce on je hrozně jakoby zostuzený v té Francii, taky už progresivistický, woke, hyperkorektní a ještě musel odstoupit nějakého přítele, který, já nevím, starosta nějaké pařížské, myslím, městské části nebo čeho. A vlastně o co šlo, že ona totiž ho milovala a to, a pak ale se mu tam hrabala, jako ty ženský to dělají, že on, ne, to dělají typicky, jo, nevěřte ženským, hrabou se vám v mobilu, v mailu, ve všem, jo, potají hned, tak se mu tam v tom hrapala a ve skřínce tehdy tam měla dopisy a zjistila, že ještě má vztah, nebo měl vztahy a možná má ještě s nějakýma dalšíma holkama. Taky mladýma. Tak to jí nasralo, že není jediná, že není exkluzivní. A tak si to zpětně vlastně přehodnotila, že šlo o znásilnění. A tam přímo přiznává, že tohle jí naštvalo. Ne ten sex, ne ten vztah. Jo. A teď s ním vystoupila. Celý život to v té blbé bábě prostě bylo. Celý život to v ní jako vřelo. A pak na starý kolena prostě jde a ukáže prstem. Když ví, že je na to vhodná doba, počkala si na vhodnou dobu, kdy konečně zase vládne konzervatismus, ta reakce, ta ultrakonzervativní revoluce, zase se vrátil ten puritanismus, protože jsou to takový kivadlo. Liberalismus, konzervatismus. A takhle to vlastně sinusovka. Up and down, nahoru dolů. Jo. Že počkala si bába stará a teď ho obvinila. Takže to těm ženským stojí za to, že fakt jsou zžírány tou nenávistí a tím resentimentem, tou záští a závistí, tou nenávistí. A když ten chlap je úspěšný, tak se ho snaží sestřelit a sejmout. Za každou cenu. No. Takže vlastně komunikace s mladýma zoomrama je velice složitá, jo? Nebo se s nima sejít, jo? Protože oni opravdu jsou vyukaní z jedné strany a z druhé už píšou obvinění, a dělají na vás kampaň a z třetí prostě se jich dotknete a ze čtvrté by chtěli nějaký prášky na hlavu a do toho hulit trávu nebo ketamin si dát. Znají to líp, já to vůbec ani neznám, jo, ty ketaminy, já jsem to v životě neměl, jo. Jsem naposledy drogu měl v roce 2010, jsem si dal piko a trávu a od té doby jsem žádný drogy neměl. Párkrát jsem si dal cigaretu, asi šestkrát za život. Pivo jsem si párkrát dal, naposledy v prosinci jsem si dal čtyři piva, pak jsem se z toho hned čtyřikrát posral. Takže takhle jako no. Jsou to jako porouchaní, je to porouchaná generace, ty zumři, nemocná generace a je dost nemocná z těch sociálních sítí. Jo. Ona se do toho už narodila, jsou v tom mnohem lepší než my. Jo, jakože já mám to boomerské držení mobilu, že ťukám do toho takhle ukazováčkem, oni píšou takhle palcema. A jsou prostě, říkají nám boomři všem, kdo jsou nad 23. A takhle vlastně píšou těma, a jsou v tom jako velice digitální, jako gramotní, až hypergramotní. Ale rozjebaly jim mozky ty sociální sítě a zejména ty algoritmy TikToku, Instagramu, který vlastně jsou hnaný jenom chtivostí, chamtivostí po penězích Marka Zuckerberga ze společnosti Meta, která vlastní Instagram, jsou uhnaný tímhle. Protože vlastně ty Instagramy a ty TikToky nejsou vedeny k tomu, aby jsme se měli jako líp, aby nám se měli nějaký well-being, aby to bylo dobrý pro ty mladý, ale jenom to vede k závislosti. A jim to pak strašně rozjebe mozky.
protože to vede i k polarizaci, radikalizaci, k tomu, že hate and fear, nenávist a strach. A ten Facebook taky ničil boomery a teď ničí zoomery Instagram, jo, s TikTokem. A je to stejná společnost, jo, Facebook, Instagram, ta společnost Meta, no. To je fakt nad všem, nad vším, Meta, ty. Meta všech meten Meta, všech met Meta, Meta všech met Meta, do konce světa. No. Přivede nás k konci světa, tahle ta Meta. Kdyby byla jenom Meta, tak vlastně oni nevěří na AI safety, tak to bychom se ještě měli hůř. Že ty jejich hlavní programátoři a inženýři toho AI vůbec nevěří na nějakou potřebu bezpečnosti, umělé inteligence, tak naštěstí oni jako zaostávají v tom vývoji AI, takže to je jedno celkem, ale jinak by teda to bylo ještě horší, že by vůbec neřešili tu bezpečnost umělé inteligence. No a takhle vlastně viděno, mi říkali Jeňa správně, že předtím jsme scrollovali, aby jsme z toho měli ten dopamin, teď už scrollujeme, jenom jsme závislí, ani nás to vlastně nebaví, už scrollujeme jako doomři. Jsme zoomři, kteří jsou doomři, scrollujeme, nemáme z toho žádný potěšení, ale musíme to nutkavě dělat, až obsedantně, mechanicky a vlastně nám to nic nedává, naopak se cítíme pak prázdní. Jo? Teď jsem četl nějakou studii, že zkoumali tu sociální síť X, dřív Twitter, že fakt těm lidem to přinášelo jenom nudu a depresi a špatnou náladu být na tom Twitteru. Polarizaci a radikalizaci a... Tak to je rozhádaný toxický Twitter, jo. Instagram je o tom vizuálu celou furt a taky o porovnávání, srovnávání a depresích, že nejste tak dobří, jak ten druhej. O závisti, záště, nenávisti a resentimentu. A o honbě za srdíčky a za pozorností samozřejmě. Takže ty mladí mají rozjebaný mozky a zase za to může kapitalismus, který vlastně naprogramoval, nebo který způsobil, že ty firmy jim opravdu nejde o naše blaho, o to well-being, ale jde jim pouze o zisk a proto udělají takhle algoritmy, aby ne, aby jsme se cítili dobře, nebo aby jsme se rozvíjeli nějakým osobnostním růstem, rozvojem, ale aby jsme byli závislí, aby jsme hlavně tam byli pořád. Konzumovali vlastně ty mraky reklamy, které tam na nás vyskakují na Instagramu nebo na Facebooku. No, každý třetí storičko je reklama, každý třetí post je reklama skoro, jo. My samozřejmě k tomu máme jistou imunitu, že to přeskakujeme, ale ono to, oni se to snaží jakoby o to víc zvýraznit, že to udělají v lepších barvách a zvýrazní to nějakým rámem a větší zvuk a hluk a prostě ti psychologové už nás znají, ty naše profily a snaží se právě prorazit tou naši imunizační jako bublinou, aby jsme se na to zaměřili, na ty reklamy, které jsou vlastně debilní hrozně, no. A oblbující, no. Takže ten kapitalismus ničí mozky mladých zoomrů, protože ta chamtivost těch firem, jako je Meta, nebo ByteDance, která má TikTok, tak způsobila, že ty algoritmy nejsou k jejich prospěchu, ale jsou jenom k prospěchu těchto firem, aby maximalizovali svůj zisk. No, jednoduše řečeno. No. Takže mladí zoomři pak z toho mají rozjebaný mozek. Zase z kapitalismu, klasicky. Klasicky zase z kapitalismu.